Představ si svět bez Spidermana, bez Ironmana a bez Avengers. Svět, kde by superhrdinové možná nikdy neovládli kina, komiksy ani popkulturu. Dnes tyto příběhy vydělávají miliardy dolarů a sledují je miliony fanoušků po celém světě. Ale všechno to začalo jedním mladým mužem z New Yorku. Mužem s velkou představivostí a ještě větší vášní pro příběhy. Tím mužem byl Stan Lee. Vítej u podcastu Ringo Ponty, pomyslného jazykového mostu mezi češtinou a angličtinou. V této epizodě se podíváme na příběh člověka, který pomohl vytvořit jeden z největších fiktivních světů moderní historie. A zároveň si přitom procvičíš angličtinu. Kapitola 1. Dětství a sny. Chapter 1. Childhood and Dreams. Stan Lee se narodil v roce 1922 v New Yorku. Stan Lee was born in 1922 in New York City. Jeho rodiče byli imigranti z Rumunska. His parents were immigrants from Romania. Rodina žila v malém bytě na Manhattanu. The family lived in a small apartment in Manhattan. Období jeho dětství bylo poznamenáno velkou hospodářskou krizí. His childhood was shaped by the Great Depression. Peněz byl dost často nedostatek. Money was often in short supply. Stan Lee proto hodně času trávil čtením knih. Stan Lee spent a lot of time reading books. Miloval dobrodružné příběhy a historické romány. He loved adventure stories and historical novels. Obdivoval spisovatele jako Arthur Conan Doyle nebo Mark Twain. He admired writers like Arthur Conan Doyle and Mark Twain. Už jako teenager snil o tom, že se jednou stane spisovatelem. As a teenager, he dreamed of becoming a writer one day. Kapitola 2. Vstup do světa komiksů. Chapter 2. Entering the world of comics. Ve věku 17 let získal Stan Lee práci v malém komiksovém studiu. At the age of 17, Stan Lee got a job in a small comic studio. Tato firma se později stala známou jako Marvel Comics. This company later became known as Marvel Comics. Zpočátku měl velmi jednoduché úkoly. At first, he had very simple tasks. Doplňoval inkoust do kreslicích per a připravoval stránky pro tisk. He filled ink into drawing pens and prepared pages for printing. Také přinášel kávu kreslířům a editorům. He also brought coffee to the artists and editors. Postupně se však začal učit, jak komiksový průmysl funguje. Gradually, he began learning how the comic industry worked. Brzy dostal příležitost napsat svůj první příběh. Soon he got the chance to write his first story. Jeho talent byl rychle rozpoznán. His talent was quickly recognized. Kapitola 3. Komiksová revoluce. Chapter 3. The Comic Book Revolution. Na konci 50. let začal komiksový průmysl stagnovat. By the late 1950s, the comic industry had begun to stagnate. Mnoho příběhů bylo velmi podobných. Many stories were very similar. Hrdinové byli téměř dokonalí a bez chyb. Heroes were almost perfect and without flaws. Stan Lee chtěl vytvořit jiný typ hrdiny. Stan Lee wanted to create a different type of hero. Chtěl postavy, které budou realistické a lidské. He wanted characters who would feel realistic and human. Společně s kreslířem Jackem Kirbym vytvořil tým Fantastic Four. Together with artist Jack Kirby, he created the team Fantastic Four. Tento komiks byl revoluční. This comic was revolutionary. Postavy se hádaly, dělaly chyby a řešily osobní problémy. The characters argued, made mistakes, and dealt with personal problems. Čtenáři se s nimi mohli stotožnit. Readers could relate to them.
Kapitola 4. Zrození Spidermana. Chapter 4. The Birth of Spider-Man. Jednou z nejznámějších postav Stan Lee se stal Spider-Man. One of Stan Lee's most famous characters became Spider-Man. Stan Lee chtěl vytvořit hrdinu, který bude teenager. Stan Lee wanted to create a hero who would be a teenager. V té době byli teenageři v komiksech většinou jen pomocníci hrdinů. At that time, teenagers in comics were usually only sidekicks. Spider-Man byl jiný. Spider-Man was different. Jeho skutečné jméno bylo Peter Parker. His real name was Peter Parker. Byl to obyčejný student, který žil se svou tetou May. He was an ordinary student living with his Aunt May. Po kousnutí radioaktivním pavoukem získal speciální schopnosti. After being bitten by a radioactive spider, he gained special abilities. Ale zároveň měl běžné problémy teenagera. But he also had the everyday problems of a teenager. Musel řešit školu, práci i osobní vztahy. He had to deal with school, work, and personal relationships. Stan Lee tak vytvořil hrdinu, se kterým se mohli mladí čtenáři stotožnit. Stan Lee thus created a hero young readers could relate to. Kapitola 5. Iron Man a moderní hrdina. Chapter 5. Iron Man and the Modern Hero. Postavou se stal Iron Man. Another famous character became Iron Man. Iron Man byl miliardář a geniální vynálezce Tony Stark. Iron Man was a billionaire and genius inventor Tony Stark. Na rozdíl od Spidermana byl velmi bohatý. Unlike Spider-Man, he was extremely wealthy. Stan Lee chtěl vytvořit postavu, která bude zároveň obdivovaná i kontroverzní. Stan Lee wanted to create a character who would be both admired and controversial. Tony Stark byl zbrojní průmyslník. Tony Stark was an arms manufacturer. Po vážném zranění vytvořil speciální brnění, které mu zachránilo život. After a serious injury, he built a special suit of armor that saved his life. Toto brnění se stalo základem postavy Ironmana. This armor became the foundation of the Iron Man character. Kapitola 6. Hulk a síla emocí. Chapter 6. Hulk and the Power of Emotion. Další ikonickou postavou se stal Hulk. Another iconic character became the Hulk. Hulk byl vědec jménem Bruce Banner. The Hulk was a scientist named Bruce Banner. Po nehodě s gamazářením se dokázal proměnit v obrovské zelené monstrum. After an accident with gamma radiation, he could transform into a giant green monster. Tato postava symbolizovala sílu lidských emocí. This character symbolized the power of human emotions. Když byl Bruce Banner klidný, byl normální člověk. When Bruce Banner was calm, he was a normal person. Když se však rozhněval, proměnil se v Hulka. But when he became angry, he transformed into the Hulk. Tento kontrast mezi inteligencí a silou byl velmi zajímavý. This contrast between intelligence and strength was very interesting. Kapitola 7. X-meni a společenská témata. Chapter 7. X-Men and Social Issues. Jedním z nejzajímavějších projektů Stana Lee byl tým X-menů. One of Stan Lee's most interesting projects was the Team X-Men. X-meni byli mutanti s nadpřirozenými schopnostmi. The X-Men were mutants with extraordinary abilities. Ve společnosti byli často odmítáni. They were often rejected by society. Příběhy X-menů proto často odrážely témata diskriminace a tolerance. The stories of the X-Men often reflected themes of discrimination and tolerance. Stan Lee chtěl ukázat, že lidé by měli přijímat rozdíly mezi sebou.
Stan Lee wanted to show that people should accept differences between each other. Tyto příběhy byly nejen zábavné, ale také hlubší. These stories were not only entertaining, but also deeper. Kapitola 8. Marvel filmová éra. Chapter 8. Marvel Cinematic Era. Na přelomu tisíciletí začala nová kapitola v historii komiksových hrdinů. At the turn of the millennium, a new chapter in the history of comic book heroes began. Filmové technologie se výrazně zlepšily. Film technology had improved significantly. Díky tomu bylo možné realisticky zobrazit superhrdiny na velkém plátně. This made it possible to portray superheroes realistically on the big screen. V roce 2008 přišel film Iron Man. In 2008, the movie Iron Man was released. Tento film znamenal začátek velkého filmového projektu. This movie marked the beginning of a massive cinematic project. Projekt byl později známý jako Marvel Cinematic Universe. The project later became known as the Marvel Cinematic Universe. Filmy začaly propojovat příběhy různých superhrdinů. The movies began connecting the stories of different superheroes. Postavy z různých filmů se setkávaly ve společných příbězích. Characters from different films appeared together and shared stories. Jedním z největších momentů byl film Avengers. One of the biggest moments was the movie Avengers. Poprvé se zde setkalo několik známých hrdinů v jednom příběhu. For the first time, several famous heroes appeared together in one story. Filmy Marvelu se staly jedněmi z nejúspěšnějších filmů v historii. Marvel movies became some of the most successful films in history. Miliony lidí po celém světě chodili do kin sledovat nové příběhy superhrdinů. Millions of people around the world went to cinemas to watch new superhero stories. Stan Lee byl s těmito filmy úzce spojen. Stan Lee was closely connected with these films. Často se v nich objevil v krátkých cameo rolích. He often appeared in them in short cameo roles. Fanoušci vždy čekali, kde se objeví v dalším filmu. Fans always waited to see where he would appear in the next movie. Tyto krátké scény se staly jedním z charakteristických prvků filmů Marvelu. These short scenes became one of the signature elements of Marvel films. Stan Lee tak zůstal součástí světa superhrdinů i v nové filmové éře. Stan Lee thus remained part of the superhero world, even in the new cinematic era. Kapitola 9. Odkaz Stana Lee. Chapter 9. Stan Lee's Legacy. Stan Lee zemřel v roce 2018 ve věku 95 let. Stan Lee passed away in 2018 at the age of 95. Jeho smrt vyvolala reakce fanoušků po celém světě. His death triggered reactions from fans around the world. Mnoho herců, umělců a filmových tvůrců veřejně vyjádřilo svůj respekt k jeho práci. Many actors, artists, and filmmakers publicly expressed their respect for his work. Stan Lee však nebyl jen autor komiksů. Stan Lee was not only a comic book writer. Byl také člověkem, který pomohl změnit způsob, jakým lidé vnímají komiks. He was also a man who helped change the way people perceive comics. V polovině 20. století byly komiksy často považovány za jednoduchou zábavu pro děti. In the mid-20th century, comics were often considered simple entertainment for children. Stan Lee však věřil, že komiksy mohou vyprávět hlubší příběhy. Stan Lee believed that comics could tell deeper stories. Příběhy o lidských emocích, odpovědnosti a morálních rozhodnutích. Stories about human emotions, responsibility, and moral choices. Právě proto se jeho postavy lišily od mnoha jiných hrdinů té doby. That is why his characters were different from many other heroes of that time. Jeho hrdinové nebyli dokonalí. His heroes were not perfect.
Měli pochybnosti, strach i osobní problémy. They had doubts, fears, and personal struggles. To umožnilo čtenářům vidět v nich něco ze sebe samých. This allowed readers to see something of themselves in the characters. Stan Lee také inspiroval generace kreslířů a scénáristů. Stan Lee also inspired generations of artists and writers. Mnoho dnešních autorů komiksů přiznává, že právě jeho práce je přivedla k tomuto oboru. Many modern comic creators admit that his work inspired them to enter the field. Jeho styl vyprávění příběhů ovlivnil celý komiksový průmysl. His storytelling style influenced the entire comic industry. A nejen komiksy. And not only comics. Jeho nápady později ovlivnily také filmový průmysl. His ideas later influenced the film industry as well. Filmy inspirované postavami Marvelu se staly jedním z nejúspěšnějších filmových projektů historie. Movies based on Marvel characters became one of the most successful film franchises in history. Tento filmový svět je dnes známý jako Marvel Cinematic Universe. This cinematic world is now known as the Marvel Cinematic Universe. Mnoho režisérů a producentů přiznalo, že bez Stana Lee by tento svět nikdy nevznikl. Many directors and producers admit that without Stan Lee, this universe would never have existed. Stan Lee také často mluvil o hodnotách, které chtěl ve svých příbězích předávat. Stan Lee often spoke about the values he wanted to convey in his stories. Jednou z jeho nejznámějších myšlenek byla věta: One of his most famous ideas was the phrase, S velkou mocí přichází velká odpovědnost. "With great power comes great responsibility." Tato věta se stala jedním z nejznámějších citátů moderní popkultury. This sentence became one of the most famous quotes in modern pop culture. Stan Lee se také aktivně setkával s fanoušky po celém světě. Stan Lee also actively met fans around the world. Navštěvoval komiksové festivaly a konference. He attended comic conventions and conferences. Jeho vystoupení byla často plná humoru a energie. His appearances were often full of humor and energy. Fanoušci ho vnímali nejen jako autora, ale také jako symbol celého komiksového světa. Fans saw him not only as a writer, but also as a symbol of the comic world. I v pokročilém věku se stále účastnil filmových premiér a komiksových akcí. Even at an advanced age, he continued attending movie premieres and comic events. Jeho nadšení pro příběhy nikdy nezmizelo. His enthusiasm for storytelling never disappeared. Dnes jeho práce pokračuje v komiksech, filmech i seriálech. Today, his work continues in comics, movies, and television series. Nové generace fanoušků objevují svět superhrdinů, který pomohl vytvořit. New generations of fans discover the world of superheroes he helped create. A právě to je možná jeho největší odkaz. And that may be his greatest legacy. Příběhy, které inspirují lidi snít, přemýšlet a věřit v lepší svět. Stories that inspire people to dream, think, and believe in a better world. Kapitola 10. Finanční stránka a úspěch Marvelu. Chapter 10. Marvel's Financials and Success. Úspěch komiksů a filmů Marvelu přinesl obrovské finanční výsledky. The success of Marvel comics and movies brought enormous financial results. Komiksy se prodávaly v milionech kopií po celém světě. Comics were sold in millions of copies around the world. Později začaly vznikat televizní seriály, hry a různé produkty spojené s postavami Marvelu. Later television series, games, and various products connected with Marvel characters were created. Postavy jako Spider-Man nebo Iron Man se staly globálními značkami. Characters like Spider-Man or Iron Man became global brands. Velký zlom nastal v roce 2009. A major turning point came in 2009. Tehdy společnost The Walt Disney Company koupila Marvel Entertainment.
That year, the Walt Disney Company purchased Marvel Entertainment. Hodnota této transakce byla přibližně 4 miliardy dolarů. The value of this deal was approximately $4 billion. Tato akvizice ukázala, jak obrovskou hodnotu mají příběhy superhrdinů. This acquisition showed how valuable superhero stories had become. Filmy Marvelu následně vydělaly miliardy dolarů v kinech po celém světě. Marvel movies then earned billions of dollars in cinemas around the world. Stan Lee se díky své práci stal jednou z nejznámějších osobností komiksového průmyslu. Through his work, Stan Lee became one of the most famous figures in the comic industry. Jeho jméno bylo spojeno s jedním z největších zábavních projektů moderní doby. His name became associated with one of the largest entertainment projects of modern times. Přesto Stan Lee často říkal, že největší hodnotou nejsou peníze. Yet Stan Lee often said that the greatest value was not money. Nejdůležitější pro něj byly příběhy a fanoušci. For him, the most important things were the stories and the fans. Právě fanoušci podle něj dávali jeho práci skutečný smysl. According to him, the fans were what gave his work real meaning. Děkuji, že jste si dnešní epizodu poslechli až do konce. Doufám, že vám přinesla něco nového, zajímavého nebo aspoň jazykově osvěžujícího. Pokud vás to bavilo, budu moc rád, když si pustíte i další díl. Mějte se krásně a těším se zase příště u dalšího dvojjazyčného dobrodružství. Ahoj, see you next time!